Čau lidi, já jsem Sipir a dneska vás vítám u dnešního videa, novýho videa z nějaké hry, prostě nějaké apky, které jsem si stáhl. A to je prostě, aby se vám zamotala, prostě nevím, jak to říct. Prostě, když na to budete koukat, tak asi tak 30 nebo nevím kolik sekund, tak když se podíváte někam, prostě někam třeba na obraz, tak, no tak se vám bude dělat takový divný. No, nebudu, to je jedno, tak jdeme se na to vrhnout. Tak první, start. A musíte se dívat do prostřed. Tak a teď se podívejte někam. Ty dveře! Oni se zvětšují a hýbají se. Ještě se dívejte, jo? No a to už bude asi konec. Tak. Takže jdeme na druhý level. Tohle to se mě znamená. Nic nic. Co to myslím, jo? Dva, jedna. Jo, furt to takové je. A teď se podívejte na strop, jak se hýbá, nebo na dveře, jak se hýbali, tak. Jo, to je dobrý. Takže jdeme na třetí, nebo hůčkat. Aha. O to bude masakr bez tak, nevím, 25, 23. Bum. A to je hustý. Nebyl to tak blbý nápad, že bych si to mohl, jo? Kdyby něco, je to bez Wi-Fi, jo? Dneska to bravo ani nebude. Nebo? Takže teď chvilku počkejte. Bude tři. Tak, jsem zpátky tady. A jdeme na tohle. Speed 5, muziky, aha. O, to je hustý. No to je hustý. A to je hustý. Jo, kdyby něco není, to jsou... Jo, to jste si mohli všimnout. A někam pryč. To je dost krutý. Já už bych si myslel, že to nekrávatí moc, tak už... No, nejpeče. A teď se podíváme tohle, taky na reklamu. To bude na sedíčku, to bude na free, na reklamu. A to je vše. Pak jsou to nějaké hry, což si nebudu stahovat. Tak, takže se zpátky uvidíme. Tak, už jsem zase tu, už jsem to odemkl. A jdeme na to. Jo, furt je to
být stejný a je muzika a čas. A se vědět, a se dostanu. A se vědět. A napište mi do komentářů, co mám točit za videa. Už si moc s tím nevím, jak ty... No, nevím, co jim s tím radě, ale to je víc. Co mám dělat, tak to je pryč. A nějaké fotky, vidím, mají černobílé, ale ten... Ale má to být normálně bílé. Teď co? Prostě normálně play. To je jedno. Tak, tohle nevím, co je. To je share. Tak si trošku počkej. Já už to vím, co to je za ten. To mám prostě někomu pošla. Počkej, ale já jsem to někomu neposlal. Já jsem to měl někomu poslat, ale já jsem to tak asi využil, že jsem na to klikl, měl jsem to někomu poslat, ale stejně mi to odemklo. Tak jdeme na to. Start. Počkej, to je stejný, ne? A to je jedno. Bum, pryč. Vy se můžete dívat, já už to dám pryč. Tak teď se nám odemklo tohle. Máme odemknutý, jdeme na to start. Rychle 25 sekund. To nevím, jestli bude krátký video, to už ostávám natáčím 7 minutek. Fokus 30, to bude nějakých 7 minut a 30 sekund, anebo 8 minut. A to ničemu nevadí. Jo, skvělý, pěkně to vidíme, že jo, musím rychle, aby to nebylo dlouhé video. Tak, dobrý, a teď se nám odemknu tohle, za reklamu to. Tak, a to už za chvilku bude konec videa, takže dáme, to je hustý, teď nevím, na co se mám dívat. Ta osmička je dobrá. Takže, to je hustý. Tak to se bude hodně asi točit hlava. To je 4, 3, 2, 1. Tak, jako pro mě to je nic moc, jenom se tak jak kdyby tančí ty dveře. Tak, takže to už bude konec videa, takže loučí se s váma Sipir.
Off of the gram. Bitches love the gram. Oh, wait, shit. Any fart don't need no brakes. Roxanne, Roxanne. All she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne. Never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole. She think I'm a player. She keep running back, though. Only cause
Off of the gram. Bitches love the gram. Oh, wait, shit. Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back though. Only I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back.